Nyní je mou milou povinností pozvat zástupce Evropského účetního dvora, pana Geoffrey Simpsona, který se s námi podělí o pohled EUD na eData. Mr. Simpson, please take the floor. Thank you very much. I am very happy to be here in the Czech Republic and very honoured to be speaking to this conference. I am the Director of the Presidency at the European Court of Auditors. We are the EU's audit institution and we have been so since 1977. Dobrý den, jsem velice rád, že jsem zde v České republice a je pro mě velkou ctí, že mohu vystoupit na této konference. Já jsem ředitel sekretariátu Evropského účetního dvora, což je evropská kontrolní instituce, která v této funkci působí již od roku 1977. Our main task is to undertake financial compliance and performance audits on the EU budget. Our main aim is to contribute to improving EU financial management. Naším hlavním úkolem je provádět kontroly finanční v oblasti compliance a výkonnostní, které se týkají evropského rozpočtu, a hlavním naším cílem je pomoci zlepšovat finanční řízení Evropské unie. The EU has many spending schemes, many systems, many beneficiaries, for example 12 million farmers in France alone, all resulting in many transactions, around about 150 billion euros worth. All this leads to what I might term much data. Evropská unie má celou řadu výdajových programů, celou řadu systémů, velké množství příjemců, například 12 milionů farmářů jen ve Francii, a samozřejmě z toho vyplývá obrovské množství transakcí v hodnotě celkové 150 miliard euro. A samozřejmě, že toto všechno vede k tomu, co já bych nazval much data, nebo že je vlastně tady předatováno. Of course, this high volume of data has always existed, at least within the EU environment. The difference now that it is more accessible, and as auditors we have many more possibilities, largely through new techniques driven by technology to make use of it. Samozřejmě tyto obrovské objemy dat tady vždy existovaly minimálně v rámci Evropské unie, ale rozdíl spočívá v tom, že data jsou teď přístupnější a my jako kontroloři, auditoři máme více příležitostí, především díky novým technologiím, jak tato data využít. But is much data the same as big data? Not quite. What makes things big is that we are now faced with large quantities of additional data from many different sources. A sea of data which risks becoming a swamp if we're not careful. Ale je to stejné, když mluvíme o tom, že jako když mluvíme o velkých datech, ne tak docela. Vlastně v současné době čelíme obrovským objemům dalších dat z nejrůznějších zdrojů a je to obrovské moře dat a nám hrozí riziko, že se v tom moři, pokud nebudeme dostatečně opatrní, můžeme utopit. As public auditor, we can be considered as a AAA organization. We provide assurance on the reliability of financial statements and compliance with regulation. Jako veřejný kontrolní orgán můžeme naši organizaci charakterizovat v angličtině 3 písmenkami A. A jako assurance nebo ujištění, které se týká především spolehlivosti finančních výkazů a souladu s nařízeními a zákony. We make assessments about the effectiveness of spending. A dále je to A jako assessments, neboli hodnocení účinnosti výdajů. We give advice on improving legislation and financial management. A třetí A jako advice, neboli poradenství v oblasti zlepšování legislativy a finančního řízení. Big data has the potential to impact on each of these objectives, but how?
Velká data mají potenciál ovlivnit všechny tři tyto aspekty, nicméně jakým způsobem? Big data can be used to provide evidence for our audits, widening the type and quantity of evidence for supporting our conclusions. Velká data lze použít jako důkazy pro naši kontrolní činnost, čímž můžeme rozšířit typ a množství důkazů, které podpoří naše závěry. Big data provides the opportunities for new types of audits, as well as new ways of obtaining evidence. In other words, creating our own big data, of which I will speak at the end of my presentation. Velká data také nabízejí příležitost pro nové typy kontrol a také nové způsoby, jak získat důkazy. Jinými slovy, vytvořit naše vlastní velká data, o čemž budu hovořit ke konci své prezentace. However, big data may also raise expectations that we can and do provide assurance on the reliability of all this information. It is obvious to us that this is not possible, as is it obvious to everyone. Nicméně velká data také mohou vést k očekávání, že my dokážeme ujistit se, že veškeré informace jsou skutečně spolehlivé. Pro nás je zřejmé, že to není možné, ale je to zřejmé i pro všechny ostatní. Big data may also raise expectations from others, such as NGOs, media, special interest groups, academics, that they can perform audits themselves, using publicly available information, seeing competition for our services. These pseudo-auditors could be disruptive to our profession, but perhaps also a catalyst for change, as Mrs. Stiveling said on our video a few minutes ago. Velká data také mohou vést k očekávání dalších subjektů, jako jsou nevládní organizace, média, zájmové skupiny, akademici, očekávání a představy, že by mohli kontrolní činností se zabývat oni sami tím, že budou využívat veřejně dostupné informace a v podstatě vytvořit jakousi konkurenci pro naše služby. Tyto pseudokontrolní aktivity mohou být určitým způsobem narušující aktivitou, ale zároveň mohou být také stimulující. It all sounds very much longer in Czech. As the EU's auditors, we at the ECA you don't need to interpret that bit. As the EU's auditors, we at the ECA advocate a focus on results for EU spending. We are not the only ones. There are calls for better spending everywhere. We want to be able to stimulate debate and to handle themes of major public interest in order to increase our impact. My jako auditoři v Evropském účetním dvoře se zaměřujeme na výsledky, které se týkají výdajů Evropské unie, ale nejsme v tom sami. Všichni volají po zlepšení kontroly výdajů a my chceme stimulovat debatu a řídit tu diskuzi tak, abychom dokázali zvýšit dopad naší činnosti. We want to make the EU more open, transparent and accountable by increasing the number and relevance of our audit reports that address themes of direct interest to citizens. We want to increase our utility and influence and thereby impact while also maintaining our credibility. Chceme, aby Evropská unie byla otevřenější, transparentnější, odpovědnější i díky zvýšenému počtu a relevantnosti našich kontrolních zpráv, které se týkají oblastí přímého zájmu našich občanů. Chceme také zvýšit náš význam a také ovlivnit a zachovat si naši důvěryhodnost. In order to do so, we need to embrace new techniques, approaches and possibilities in our audits. And big data represents one such big possibility. By allowing us to access, consult and analyze vast amounts of data, with the right techniques and algorithms, this can be done quickly, efficiently and effectively.
Abychom toho mohli dosáhnout, potřebujeme zvládnout nové postupy, přístupy a možnosti v rámci kontrolní činnosti. A určitě velká data představují jednu z těch velkých příležitostí, které nám umožňují získat přístup a analyzovat obrovské množství dat. A se správnými technologiemi, algoritmy toho lze dosáhnout rychle, efektivně a účinně. But let us not forget the wider world, the legislators we assist, the governments we audit, and the citizens we serve. Advances in big data analysis could offer cost-effective opportunities to improve decision-making in critical areas such as healthcare, employment, productivity, security, disaster recovery, and resource management. Nicméně nesmíme zapomínat na širší perspektivu, na zákonodárce, kterým pomáháme, na vlády, které kontrolujeme, a na občany, kterým sloužíme. Protože pokrok v analýze velkých dat může nabídnout i další příležitosti pro zlepšení rozhodovacích procesů v takových důležitých oblastech, jako je zdravotnictví, zaměstnanost, produktivita, bezpečnost a další. The use of big data is in its infancy and remains a challenge for auditors as it does for many other professions. We at the ECA are still working on our policy in this area, but I think you in the Czech Republic are somewhat more advanced. Využívání velkých dat, to je téma, které je ve svých počátcích a stále ještě zůstává velkou výzvou pro kontrolory a i pro mnoho dalších profesí. My v rámci Evropského účetního dvora stále pracujeme na postupech a metodách v této oblasti a myslím si, že v České republice jste na tom podobně. Some key questions come to mind. For example, how does SAIS gain access to the IT infrastructure needed to access big data and to analyze it effectively? Although I think we've seen one of the answers to this in the video we've just looked at. A určitě vyvstávají určité otázky, například jaká infrastruktura informačních technologií, jakým způsobem získají kontrolní orgány přístup k infrastruktuře informačních technologií, tak aby vlastně získali přístup k velkým datům a mohli je analyzovat. A některé z odpovědí na tuto otázku jsme viděli ve videu, které jsme shlédli. How do we gain access rights to data? Concerns about privacy and data security become more and more frequent, increase in the storage and exploitation of personal information. Jakým způsobem můžeme získat přístup k datům, protože existují samozřejmě obavy, které se týkají ochrany osobních údajů a otázky týkající se bezpečnosti dat, které jsou stále častější s tím, jak se stále častěji uchovávají a prozkoumávají osobní údaje. How do we quantify and qualify and structure data? What criteria and assumptions do we need to form the algorithm? Jakým způsobem můžeme kvantifikovat a kvalifikovat nestrukturovaná data? Jaká kritéria a jaké předpoklady potřebujeme, abychom mohli vytvořit algoritm? How do we perform internal quality control of our audit work when the analysis is performed by a processor? How do we know that the underlying data is reliable? Jak provádíme kontrolu kvality interně naší vlastní kontrolní činnosti a jakým způsobem zajistíme, že podkladová data jsou skutečně spolehlivá? Big data often poses the same challenges as small data, avoiding bias. The data still needs to be representative. More data may mean more representativity, but can we be sure if we don't have control over the source? Velká data často přinášejí podobné výzvy jako malá data. A to je otázka zajištění nestrannosti, protože i data musí být reprezentativní. A více dat znamená více reprezentativnosti, ale jak ji můžeme zajistit, pokud nemáme pod kontrolou zdroj těch dat?
Let me end this list of questions by mentioning something which I do not believe will be a challenge for using big data, the auditing standards. There is no immediate problem in adhering to the principles of performance audit as set out in ISAI 300. Na závěr těchto otázek bych chtěl zmínit jednu věc, o které se domnívám, že nepředstavuje výzvu při využívání velkých dat, a to jsou standardy auditu či kontroly. V současné době nemáme žádný problém s tím, abychom dodržovali zásady standardů, tak jak jsou uvedeny ve standardu ISAI 300. Performance audits should focus on those areas in which they can add value for citizens and have the greatest potential for improvement. It would therefore seem only reasonable to explore the possibility to use big data to help SAIs achieve this noble objective, through the opportunity to undertake more complex, more timely and ultimately more useful audits. Kontroly, které se týkají určité činnosti, by se měly zaměřit na ty oblasti, které mohou přinést hodnotu pro občany a kde vidíme největší potenciál pro zlepšení. A proto dává smysl prozkoumat možnosti využití velkých dat, které by měly pomoci kontrolním orgánům dosáhnout tohoto vznešeného cíle. A tyto orgány kontrolní by měly pak možnost provádět komplexnější, včasnější a díky tomu také užitečnější audity. Furthermore, the standards tell us that auditors should be willing to innovate, and that includes innovating in the audit process itself. We are also invited to be creative when interpreting and analyzing data, although probably not too creative actually. Navíc nám standard říká, že my jako kontroloři bychom se neměli bát inovací, a to znamená i nebát se inovovat samotný proces kontrolní. Dále nás také standard vyzývá k tomu, abychom byli kreativní při interpretaci a analýze dat, ale asi bychom neměli být příliš kreativní. The ECA has an interesting example of mining big data that I would like to share with you today. It deals with the customs declarations of goods imported into the EU, including Cuban cigars. As you may be aware, part of the EU's income originates from duties levied on imported goods, the so-called traditional own resources. These duties are collected by customs administrations in member states on behalf of the EU, and we at the ECA audit this process. Evropský účetní dvůr má zajímavý příklad toho, jak těžíme velká data, a já bych o tomto příkladu chtěl dnes pohovořit. Týkám celních prohlášení zboží, které se importuje do zemí Evropské unie, kam spadají například i kubánské doutníky. Možná, že víte, že právě část příjmu Evropské unie tvoří celní poplatky z importovaného zboží, a jsou to poplatky, které sbírají jednotlivé celní orgány v členských státech jménem Evropské unie, a my jako Evropský účetní dvůr tento proces kontrolujeme. Our audit testing in this area always used to be done with classic sampling methods. However, as you know, this is not a particularly effective approach for the understatement objective, detecting underdeclared volumes and values, or in other words, customs duties not collected because of error or fraud. Naše kontrolní činnost vždy vycházela z klasického odebírání vzorků, nicméně asi si uvědomujete, že toto není příliš efektivní metoda, pokud se snažíme detekovat nedostatečné množství deklarované nebo nedostatečnou hodnotu, která byla deklarována. Jinými slovy, celní poplatky, které nebyly vybrány kvůli chybě nebo podvodu. So recently we decided to complement our traditional sampling method with a risk-based approach, using all the data available as the base population. With the audit management software ACL, we were able to collect and collate all customs declaration data from the Commission and the EU member states.
A nedávno jsme proto se rozhodli, že tuto metodu tradiční doplníme další metodou a využijeme veškerá dostupná data jako základ. K tomu používáme speciální software ACL a díky tomu jsme schopni tedy shromáždit a sesouhlasit veškeré údaje z celních prohlášení od Komise a z členských států Evropské unie. Through analysis, this allowed our auditors to identify 30 irregular-looking transactions, which they then investigated on the spot. They all turned out to be affected either by error or fraud. So for us, this represented an effective application of an analytical tools on big data. Díky tomuto postupu naši kontroloři dokázali identifikovat 30 transakcí, které vypadaly jako potenciálně nesrovnatelné a které jsme potom prozkoumali. Ukázalo se, že ve všech případech se jednalo buď o chybu, anebo o podvod. A právě toto je příklad efektivního uplatnění analytického nástroje na velká data. Before I finish, I would like to come back to the possibilities of creating our own big data. Nicméně předtím, než ukončím svoje vystoupení, bych se chtěl vrátit k otázce možnosti vytvoření našich vlastních velkých dat. Let us consider the way things have changed in today's connected world. In the second decade of the 21st century, we as consumers do much of the work when we bank, when we book our holidays, arrange insurance, or even buy postage stamps. Je třeba si uvědomit, že v dnešním propojeném světě se toho hodně změnilo. Ve druhém desetiletí 21. století my jako spotřebitelé odvádíme obrovské množství práce, když komunikujeme s bankou, když si rezervujeme dovolenou, když si zajišťujeme pojištění, anebo dokonce i si kupujeme poštovní známky. Why not harness a similar approach for audit? By setting up dedicated web pages for each audit task to provide information and stimulate the collection of data. A proč nevyužít podobný přístup pro kontrolu a nezřídit vyhrazené webové stránky pro každý kontrolní úkol a poskytnout informace a stimulovat sběr dat? It would allow the auditor to provide the outside world with information on the audit, the topic, the approach, the risk analysis. Takovým způsobem by kontrolor měl možnost poskytovat informace o samotné kontrole, tématu, přístupu, analýze rizik. It would be a place for interested parties, auditees, trade bodies, other sides, academics, and of course the public, to provide information, insight, data and comment on the audit topic. Byl by to prostor pro všechny zainteresované subjekty, pro kontrolované subjekty, pro obchodní organizace, pro další kontrolní orgány, akademiky a samozřejmě pro veřejnost, kde by mohli poskytovat informace, komentovat a tak dále. It could be used to host questionnaires, and when finished, it could be used to set out the results of the audit and its follow-up, eliciting feedback and comment. A mohl by to být prostor, kde by mohly být k dispozici dotazníky a kde by bylo možné získat zpětnou vazbu a komentáře k výsledkům kontrol. To conclude, big data is not going to go away. It's likely just to get bigger, huge data perhaps. It has the potential to transform the way we audit and may even cause us to reflect on our role. Na závěr bych chtěl říci, že velká data se nikam nezastaví, nikam nestratí. Naopak nejspíš budou stále větší a větší. Nicméně mají potenciál změnit způsob, jakým provádíme kontrolní činnost a také mohou nás přinutit, abychom se o svých rolích zamysleli. As a profession, we should be embracing the possibilities for increasing the utility and efficiency of our work that big data provides. We should avoid being swamped in the stuff, only using it during the audit process when it adds real value.
A my v naší profesi bychom měli maximálně využít veškeré možnosti pro zvýšení efektivity naší práce, ty možnosti, které nám velká data nabízejí. Měli bychom se vyhnout tomu, abychom se utopili v tom obrovském množství, díky tomu, že bychom je využívali jenom v rámci kontrolního procesu. But most of all, we should be demonstrating that we can adapt to the modern world and the possibilities and challenges it provides, thereby increasing the relevance of our work for the benefit of all citizens. Big data gives big opportunities, but brings big responsibilities. Thank you for listening. Určitě bychom měli prokázat a ukázat, že se dokážeme přizpůsobit modernímu světu a příležitostem a výzvám, který sebou moderní svět přináší, a díky tomu také zvýšit relevantnost naší činnosti ve prospěch všech občanů. Velká data nabízejí velké příležitosti, ale nesou sebou také velkou odpovědnost. Děkuji vám za pozornost.